právě se díváte na pravděpodobně historicky poslední video na tomto kanále. Tak to byla lež, lol. Abychom se chápali, tohle není video, ve kterém bych oznamoval, že jsou reakční videa zpátky, nebo tak. Nejsou, tento druh obsahuje fakt mrtvej, s tím se musíte smířit. Tvůrce jsem teda pořád, s tím jsem úplně neskončil. Jsem teďka studentem vysoké školy, kterou miluju a která mi umožňuje tvořit různý zajímavý obsah, který už má nějaký smysl a nějakou informační hodnotu. Aha, to si tady žádá oslavu! Tybo. Akorát jsem se teda víc přesunul k audio obsahu. Tak mě napadá, bavilo by vás, kdybych dělal audio obsah? Byli byste ochotní poslechnout si to třeba tady nebo na Spotify? To mi napište když tak do komentářů, to už trošku skáču jinam. Pointa je, došlo mi, že mi teď nějak chybí dělat videa. A proto jsem teďka tady, protože jeden druh videí, na který bych se rád zaměřil, uvidíte na mém novém kanále. Ne, to není ten anglický kanál, ale takhle ten anglický kanál není mrtvej, není, fakt, slibuju. Mám s ním nějaké svoje plány, ale to sám budu řešit jindy. Teď zpátky k tomuhle novému kanálu. Já cítím, že mám fakt nějakou jako závislost na tvoření kanálu prostě. To je strašný. Jedna věc, kterou o mě nevíte, a to je to, že mám hrozně rád fotbal, jakože ho vyloženě miluju. Hraju fotbal, koukám na fotbal, čtu o něm, do jistý míry ho i studuju, seru tím celý svoje okolí, protože prostě ustavičně furt jenom řeším fotbal. A já chápu, že vás to asi úplně jako nezajímá, ale já chci dělat teďka i do budoucna video obsah o fotbale, protože vyloženě není den v mém životě, kdybych nemyslel na fotbal. Tímto videem vás zvu na můj nový YouTube kanál. Berte to jako takový můj neoficiální návrat na český YouTube. A už teď tam na vás čeká můj rozhovor s Miroslavem Hanušem, skvělým českým hercem, který teďka naposled hrál roli Romana Berbra ve filmu Vyšehrad, který je stále v kinech. Myslíte, že by se mu líbil ten váš výkon v tom filmu? No. Jako, jestli není úplný idiot, tak by se mu měl líbit, ale obávám se, že je úplný idiot. A to je vše a s Bohem, vidíme se na novém kanále, s Bohem, pa pa.